Jedeme, takže můžeme 3, 4. Vítáme vás u nového dílu pořadu Pod lupu, ve kterém klademe otázky našim učitelům a zajímavým žákům. Tentokrát se budeme ptát pana učitele Jana Cvika, který je jedním z nejoblíbenějších učitelů na naší škole. Dobrý den, pane učiteli. Dobrý den. Často vás vídáme u naší třídy, jak si kolem nás vedete žáky druhého stupně na tělocvik. Často přes stěnu proslýchá, jak děcka křičí, nadávají a vy pak musíte zasahovat. Je náročné učit tělocvik, kdo dá více zabrat, holky nebo kluci? Tak, kluci trochu vyzlobí, ale i děvčata dovedou pozlobit. My víme, že jste akční učitel. Které školní akce máte s dětmi nejradši? Tak dělám tělocvik, takže ty sportovní akce. Jedno je si kolektivní míčové hry nebo atletiku. Děti se do školy příliš učit nechtějí. Jak to bylo s vámi, když jste chodil na základní školu? Bavilo vás učení? Je otázka, když jestli žáka učení baví, nebo chce, nebo musí, takže nevím. My také jsme byli možná takoví jako teď, ale my jsme se spíš museli učit. Otřelou otázkou bývá dotaz na oblíbený či neoblíbený předmět. Který předmět byl váš nejméně oblíbený? Ty myslíte ve škole, když jsem chodil já, jo? Tak nespomínám si, ale myslím, že nejoblíbenější byl tělocvik. A který předmět jste měl nejraději? Tak už jsem řekl tělocvik a samozřejmě potom takové předměty jako dějepis, zeměpis. Prozradíte nám, jaké jste měl známky v 5. třídě nebo na základce vůbec? Tak to chcete po mně moc. Určitě jsem byl aspoň průměrný žák. Ale na známky se mě neptejte, to už nevím. Kromě tělocviku vyučujete i jiné předměty. Baví vás je vyučovat více než tělocvik? Tak to se na to těžko odpovídá. Na každou hodinu se musíme připravit, jak žáci, tak učitelé, aby ta hodina měla úroveň. A učit tělocvik a vytvarku, to je úplně něco jiného. Tam mám žáky ve třídě, ve lavicích je tam poměrně klid, teď tělocvičně je to něco jiného. Nedá se to srovnat. Víme o vás, že se vám blíží zasloužilý odpočinek. Máte nějaké aktivity nebo co rád děláte? Práce mám dost, ale jsem překvapený, jak jste informovaní. Co kdyby vám řekl, že ještě tady učí 5 roků učit? U nás ve škole učíte přes 15 let. Co jste dělal předtím, než jste se objevil tady v návsi? Tak je to taková moje třetí štáce tady. Mým takovým snem bylo dělat trenéra po aktivní činnosti a pak skončil ten systém v té tělovýchově sportovní střediska, vrcholové střediska, tak jsem potom přešel do školství. Máte nějakého koníčka? Koníčky mají děcka, že? Ale já mám spíš takové ještě sny, které bych chtěl udělat. Jednak doma, na chatě. Na závěr bychom se vás chtěli zeptat, koho byste rád viděl v našem dalším pokračování pořadu a koho a jakou otázku byste mu položil? Tak z učitelů bych rád tady pozval paní učitelku Sabatovou a z žáku Bertusovou Terezu z 9. A. A na co byste se jí zeptal? Tak paní učitelky bych se zeptal, protože vím, že tady má na škole vytížení, časové vytížení a jestli má ještě nějaký volný čas pro své koníčky. U Terezy Bertusové by mě zajímalo, kde chce pokračovat po skončení 9. třídy, na které střední škole. Děkujeme vám za nás i za naše diváky, za to, že jste si na nás udělal čas a přejeme vám, aby se vám dařilo co nejlépe. Děkuji. A vy, vážení diváci naší školní televize Na stopě, se můžete pomalu těšit na další pokračování našeho pořadu Pod lupou, který tentokrát bude s Barborou Burtusovou. Z redakce školní televize se loučí Kristina Kluzová a Dominik Sikora. Naschledanou.